Stanislav Grof, americký psychiatr a filozof českého původu, říká: to první, co mě zajímalo, byla otázka participace božského v univerzálním řádu. Existuje zde nějaká nadpřirozená tvůrčí inteligence, nadpřirozená tvůrčí síla? Nebo je vesmír systémem, který jsme schopni pochopit bez tohoto základního postulátu skutečně jako něco, co bylo schopno stvořit sebe samo a co prochází autonomním mechanickým vývojem inteligence? Je to systém, kde jediným místem přítomnosti inteligence je lidská hlava? Vybrali jsme si Thajsko, které se nám zdálo jako v našem zimním období nejdostupnější, nejhezčí a také možnost poznat tropy. Už po druhé jsem v Thajsku. Velice se mi zde líbí. Jsem tady moc spokojená. No a s panem Celápkem jsme jako prodělávali léčbu a já jsem ho požádala, aby mě udělal minulý život. Snažím se utéct z něčeho, co není, a proto mi to nejde. Co jenom představa nemyslet, co jsou ty chiméry, to jsou ty iluze, to je ta mája. A nebo my žijeme zakletí v naší mysli. My se chceme uniknout z protikladu, který není. Jakmile něco je špatné, ošklivé, nepříjemné, zlé, bolestné, neexistuje to. A to je strašně důležitý pochopit. Zní to absurdně, ale je to tak. Protože protiklad je relativní. Existuje nové vztahu k druhému protikladu. Černé není bez bílého, jin není bez yang. Dobré není bez zlé. Že myšlení nás omezuje. Já jsem si ukázal ten jednoduchý koán. Myšlení nic neřeší. Myšlení vytváří problémy, které řeší vytvářením dalších problémů, a to je samsáro. To je myšlení o myšlení. To je ten začarovaný kruh, ze kterého nemůžeme ven. Kdy prosekne mě tím, že jsem teď a tady a plně vnímám skutečnost bez iluze. Ale když se vyvážeme z myšlenek a vyvážeme se z povinností, tak budeme schopni potom ještě plnit naše povinnosti. Myslíš, že neplním své povinnosti? Je tady poměrně lacino oproti třeba druhým zemím, nebo oproti Havaji, nebo Španělsku a to. Vy tady ale nejste sám? Já jsem tady s přítelkyní, která vlastně tady poprvé, ta ještě tady nebyla. Možná jít sem pojedem za rok zase. Jak se vám tu líbí? No doopravdy je to tady výborný, ty lidi tady nespěchají. No, líbí se mi tady, já jsem byla vlastně poprvé u moře a je to krásný, no, tady. No, co mám říct. Co si tak myslíte o životě? Že je krásný, no, život.
dost dlouho mě trvalo, než mě uvedl do minulého života. No, nakonec jsem se teda dověděla, čím jsem byla. Jo, nevím, mám to říct. No, zemřela jsem sama na ostrově, kde jsem byla zavlečena na nějakém boru a to moře mě tam prostě vyvrhlo. No, tam jsem žila v bambusové chatrči, byl tam pes se mnou a tam taky jsem zemřela úplně sama. No, tady vidíte řeku a krásné panoráma, tady vidíme skálu přímo u vlaku. Je to strašně zajímavé, pojedeme 40 minut, ale k mostu přijedeme ve 3 hodiny. Je to tak? Je to tak. Takže hezky si to užijte. Na druhé straně prakticky každý Pražec jeden mrtvý. Tenhle most je samozřejmě nový, je to turistická atrakce. Původně most, který je z bambusu a ze dřeva, který byl vyroběn na Jávě v době druhé světové války, byl postaven odtud na druhou stranu řeky. Ten zničili spojenci v roce 1945, vybombardovali. Nikoliv žádné komando, které známe z filmu Davida Lina z roku 1957. Dámy, odkud jste, prosím vás? My jsme z Příbrami. A proč jste přijeli do Prahy? Přijeli jsme za nákupem, no. Jdeme se podívat do kotvy. Tak vás jistě nepřekvapí otázka, co si myslíte o posmrtném životě? Já jsem o tom teda vůbec nepřemýšlela a na posmrtný život teda nevěřím. No já si taky myslím, že žádnej není, ale říkám, že by to bylo hrozně krásný. Proč by to bylo krásný? No, že bychom ještě mohli díl žít. Myslíte, že bychom žili ve stejném těle nebo stejně jako žijeme teď? No, tak myslím, že ne, že se lidi nějak vtělujou do něčeho jiného, třeba do zvířete nebo do ptáka nebo takhle. Všechny problémy myšlenkové jsou produkty našeho myšlení. A my je řešíme tím, že vytváříme další. To je to samsáro buddhistické, to je to bludný kruh, neustále myšlení o myšlení. Problémy, většiny problém našeho utrpení je problémem spíše lingvistickým, neskutečným. My prožíváme jako v hypnoze slova a myšlenky. Jak mám určitou zkušenost s něčím, či mě to bolí nebo trápí, tu bolest dítě se naučí teprve. To aby nás něco bolo. No, když se něco zpětná baza bolesti je strašně důležitá a perfektní, že něco nebolí, je to malomocenství, ale zahyneme. Ulámeme si prsty prostě a opadnou nám. Ale druhá věc je, že všechny to problémy jsou vlastně v naší hlavě. To, co říkáme v tom kalendáři, všechny zdi, o které narážím, o které si rozbím hlavu, jsou v mé hlavě. Ale jakmile toto pochopím, jakmile vystoupím z tohoto samsáry, jakmile vstoupím do skutečnosti, která je teď a tady, do přímého vnímání, tak se to rozplyne jako mlha. Celý svět je takový, jaký je, nebo jiný. A náš přístup, náš program, to, co jsme zvěděli v našich předků, že my jsme animisti, my žijeme stejným způsobem jako trpaslíci v Kongu, že stále prožíváme to, co nám naši předkové řekli, jak máme reagovat, jak máme cítit, jak máme jednat. Tak jsme jako loutky, které tahají ještě z ruky. Osvobodit se těchto programů je smyslem buddhismu.
Mistr Tyson Deshimaru v knize Kruh cesty říká: Prosím vás, moji milí žáci, musíte uvážit, že naše životy jsou stejně drobné a pomíjivé jako krůpěj rosy na raní trávě. A že náš osud je pomíjivý jako sen nebo iluze, bublina nebo stín. Říkala, jako s tím ananasem, myslíte, při snídaních, nebo s ne, tím ostrovem? Ne, s tím ostrovem. No, že jsme jezdili na výlet s panem Celátkem na Korálový ostrov, kde bylo něco podobného, jako je tady, ale to už nás tam nemůže vzít, protože ten ostrov je přelidněn. Ellen Watts v knize Cesta Zenu píše: Každý jednotlivý život je částí role, do které je zabrána mysl Boha, asi tak, jako je herec zcela vstřebán svou rolí Hamleta a zapomíná, že v reálném životě je panem smysem. V aktu zřeknutí se sebe sama se Bůh stává všemi bytostmi, i když zároveň nepřestává být Bohem. Všechny bytosti jsou jeho jednou čtvrtinou, třemi čtvrtinami pak věčný život na nebesích. Neboť Bůh je rozdělen jen ve hře, jen v kamufláži, ale ve skutečnosti zůstává nerozdělený. Takže když hra dospěje ke konci, individualizované vědomí procitne do zjištění, že je božské. Buddhismus. To mi neříká teda buddhismus. Jako. Tady to mají, že? Ale jako já v Evropě jako tam jsou křesťané a jako neříká mě nic buddhismus. No tak buddhismus tak je tak všude, v každém jako zemi jsou různý ty církve, tak jako tady je asi 90% buddhistů a hrozně málo křesťanů, když to v Evropě tam jsou sami křesťani, že jo? My se pojeme v určitý oblasti jako. Nelze, my překračujeme krok za krokem, pojďte se ve sportu. Když zátopek zaběhl prostě 10 km po těch 30, roztrh se s tím pytel a bylo dalších 12 vytrvalců, teď to okamžitě dosáhli. Stačí to jenom trošku posunout. Jak vidíme, že to jde, jdeme zatím. Jinak se nám to podaří. Ale byl třeba teďka vynikající bojovník bojového umění v Číně, který se nechal před vlakem a vlak ho přejel. Dokázal neuvěřitelné věci, ale ten vlak ho přejel. Vzpomeňte si, žena v afektu, když autobus přijede, třeba dítě, ten autobus nadzvedne, nebo cokoliv udělá, nebo člověk, když hoří, vynese skříň. Zvládneme neuvěřitelné věci, na to nemyslíme. Ty schopnosti v nás samozřejmě jsou, ale jsou určitým způsobem limitovány, jako lidský druh. Cokoliv dokázal kdokoliv z nás, ať to byl Kristus, Buddha nebo Frištenský, dokážeme všichni. Už je to v nás.
Zavřete si oči, zavřete si oči, znovu si představte ten první obraz, tu ruku, jak jde nahoru s cigaretou, jakmile tento obraz bude, dejte mi znamení, tak, 1, 2, 3, velký obraz zešedne, mlží se, klesá, je menší a menší, sklouzává dolů do dolního pravého rohu, odkud vyjíždí druhý obraz, stává se jasnější, výraznější, pozitivnější, už vidíte jenom ten druhý obraz, je jasný, ostrý, barevný, přímo před vašima očima, pokud je tomu ano, prosím znamení palcem, už výborně, a mění se na skutečnost, je to jako film, trojrozměrnou skutečnost, vidíte jasně, ostře a přichází k tomu i ten nádherný pocit. Fantastický pocit. Zvládla jsem to, dokázala jsem to. Je to za mnou. No tak mě prostě všichni odepsali, já jsem po motorci. A včera jsem začal hýbat s prstama u nohy. Po 4 letech. No, já si myslím, že to je tím, že každý máme nějakou ještě sílu, o které nevíme, a že nevíme, jak na to. A prostě, že ten pan Celábek nám ukázal, jak na to. Ale že to je naše síla. Všechny dobré skutky, činy a situace jsou velmi prosté, jako meditace. Je to kvalita přítomnosti, kterou neustále dáváme jeden druhému. Většina lidí nevěří, že by to mohlo změnit svět. Ve skutečnosti právě tohle jediné jej může změnit. Já budu hodně upřímný. Já jsem pracoval v divadle a z takového pocitu marnosti, který byl ve mně, ne v době, jak jsem si to přenášel na dobu nebo na okolí, ale ta frustrace byla ve mně samotným a díky rodové zátěži jsem to spěl k alkoholismu. A do takového stádia, že už jsem se rozhodl, že skončím ze vším, že jsem byl odporný sám sobě a neuměl jsem s tím přestat. Prostě bylo to hrozný, protože můj dědeček byl sibirský legionář, ruský legionář, upil se, otec, upil se, strýc, upil se. Alkoholismus je asi dědičná věc a když tomu ještě se přidá umění, divadlo, tak je to hrozně jednoduché, jako aby to vzniklo. Tak jsem se rozhodl, že ze všem skončím. A jenom jsem se ještě řekl sám sobě, že abych odešel. Jak se všem skončím? Sebevražda. Já vím, že to je slabost, řekneš, nebo že to je prostě hloupost, ale tenkrát prostě jsem to tak cítil. Ale abych dal věci do pořádku, tak jsem si dal ještě 14 dní. 14 dní ještě prostě všechno uvedu tak, abych odešel, aby nezůstalo po mně žádný prostě, žádné nedodělané věci. A najednou se stal pro mě zázrak. Jak jsem byl mrtvej, tak najednou všechno, co předtím bylo tak strašně těžký, tak komplikovaný, byla úplná maličkost. A najednou všechno, co předtím bylo pro mě nepředstavitelně těžký, neskutečný, jsem dělal levou rukou. Najednou všechno začalo být tak neuvěřitelně lehký, protože už jsem nežil. Že tady zmizela ta představa já a jeho, jak by to mělo být, jak by to mělo vypadat.
A najednou jsem žil poprvé ve skutečnosti. Poprvé jsem žil tak, že jsem zcelil ten objekt se subjektem. Zmizel prožívající a prožívané a zůstalo jenom prožívané. Já tomu docela věřím a asi z toho důvodu, že jsem jednou zažila taky v nemoci vlastně odpoutání duše od těla, takže na základě tohoto zážitku věřím, že prostě hmotnou smrtí jako nekončí všechno, že vlastně ta duše člověka nemůže zaniknout. Já jsem na rozpacích zase, protože někdy je člověk v takové situaci, že zkrátka se přiklání k tomu, že třeba je možný, dejme tomu takový ten způsob převtělování, na který věří určitý druh lidí, ale že bych tedy nějak 100% tomu věřila, asi ne. Myslíte si, že tenhle ten náš svět, který nás obklopuje, je skutečný, že je úplně takovej, jaký se nám zdá? Já si myslím, že jo. Já osobně taky, protože zase myslím si, že jsme vyrůstali od dětství vlastně v takovém absolutně ateistickém duchu, takže mám taky takový pocit, že je to reál, to, v čem žiji. Indická tradice, ještě více než čínská, podporuje odvržení konvenčního života v určitém věku, poté, co byly naplněny rodinné a občanské povinnosti. Zřeknutí se kasty je vnějším a viditelným znakem poznání, že opravdový stav jedince je neklasifikovatelný, že jeho role nebo osoba je pouze konvenční a jeho skutečnou přirozeností je nic a nikdo. Toto poznání bylo jádrem Buddhova prožitku probuzení, který se mu přihodil, když seděl pod uctívaným stromem Bo, a to po 7 letech meditace v lesích. Buddha bojoval 7 let tradičními prostředky jógy a tapas, kontemplace a askeze, aby pronikl k příčině zotročení člověka v mája, aby nalezl osvobození ze začarovaného kruhu lpění na životě, což je stejné, jako když se ruka pokouší uchopit sebe samu. Všechno jeho úsilí bylo marné. Ten večer před svým probuzením se prostě vzdal, uvolnil svou asketickou dietu a pojedl vydatného jídla. Okamžitě na to cítil, že v něm dochází k hluboké změně. Seděl pod stromem celou noc,
až v něm první záblesk jitřenky náhle vyvolal stav dokonalé průzračnosti a pochopení. Bylo to osvobození od mája a z věčného koloběhu zrození a smrti, který probíhá stále a stále, dokud se člověk snaží jakýmkoliv způsobem uchopit svůj vlastní život. Dneska jsme bohužel v takové době, kdy musíme spíš myslet materialisticky, než se vracet tady k tomu duchovnu a k tomu... A není to jenom naše iluze? Co když to tak není? Je možný, že to tak není, ale doba nás nutí k tomu, aby jsme se chovali trošku jinak zatím. A vy pracujete jako co? Mám stavební firmu. Všichni jsme moc vážní, všichni bereme vážně tenhle život, tenhle osud, své postavení, své materiální zajištění. Myslíme si, že jsme někdo, že jsme někým, ale měli bychom si uvědomit, že je tady něco čistého, něco, co nás spojuje, že je to v podstatě iluze. Buddha dělal rozdíl mezi poslední nejvyšší pravdou a konvenční pravdou. Představa já je pouze pojem, zvyk. Američan, tajec, učitel, žák, to všechno jsou jen konvence. V nejvyšším smyslu neexistuje nic, jen země, oheň, voda a vzduch. Prvky, které se dočasně kombinují. Nazýváme naše tělo osobou, svým já, ale v nejvyšším smyslu není žádné já. Je jen anatta, nejá. Abyste pochopili nejá, musíte meditovat. Budete-li jen přemýšlet a spekulovat, praskne vám hlava. Jakmile pochopíte nejá ve svém srdci, břímě života odpadá. Váš rodinný život, vaše práce, všechno bude mnohem snazší. Když uvidíte za já, nebudete už lpět na štěstí, a když už nebudete lpět na štěstí, začnete být opravdu šťastní. Spojím si ho s určitým fyzickým aktem, určitým dotekem, určitou mudrou, určitým dotekem a vyvolám si ho blesku rychle v okamžitě. A každá mudra vlastně vyvolává určitě spouštěč. Tak jako Pavlov použil třeba elektrický zvonek, aby spustil slyšení ovců, my můžeme sobě spustit nejrůznější pocity. Když se to naučíme, do té doby hraje na nás náš vnější svět, náš výklad vnějšího světa, nás dělá oběťmi, otroky tohoto světa. Protože hrajeme přesně tak, jak on píská, respektive programy, které do nás jsou vloženy. Jsme pořád ještě animisty, ještě pořád náš dávní předkové, kteří už neexistují, tahají za drátky a vodí nás jako loutky, než se osvobodíme. A další z těchto cest, to jedna z cest osvobození, je právě, abych si sám byl schopen vyvolat určité pocitové stavy. Abych ovládl nějakým způsobem, neřekl ovládl, to je špatný, abych komunikoval s tím svým středním pocitovým emocionálním mozkem. Dokud to nedokážu, budu stále trpět a budu stále vydán na pospasím náladám svému hněvu, zoufalství, smutkům, depresím. Úplně náhodou, já jsem tady víceméně omylem. Jak to? Protože jeli jako přátelé a ty řekli, že to je tady hezký a že tady nějaký salábek, šaman, tak jsme si řekli, že pojedeme taky. Kde jsme dělali? Jsme v Národním parku. Za chviličku sejdeme k řece, kde budeme bydlet v chatičkách na Vorech a pojedeme k vodopádu, kde se můžete vykoupat.
kde máš pokoj? Tobě připlaval hotel teďko? Teď mi připlaval hotel. Dobrý ráno. Dobrý ráno. Jak se vám spalo? Nádherně. Dobře. Přátelé, kde jsme teďko? Jak se vám spalo? Báječně, krásně to houpalo. Byla vám zima? Ne. Mě v noci zima nebyla. Na tvoje slova došlo, ne? Půl šestý jsem se probudil teprve, takže to je úplně normální. Ale ještě kváš? Ne, to už se začínalo pomalučku svítat. Stanislav Grof říká: co potřebujeme ve světě dnes, je spiritualita, ne více náboženství. Člověk, který se dostane k téhle úrovni, už nevidí svět jako materiální systém, nýbrž jako virtuální realitu, která je vytvořena technologií vědomí. To, co prožíváme, není solidní materiální svět, nýbrž jedná se o určitou orchestraci jevů ve vědomí, která systematicky podporuje ono přesvědčení, že se jedná o materiální svět. Z toho hlediska je možno na celý kosmický proces hledět jako na jedno neuvěřitelně komplikované dobrodružství lidského vědomí. To, co nedokážu vyjádřit, to, co nedokážu pojmenovat, je skutečnost. Jakmile to pojmenu, že to je jenom jméno, myšlenka. Čím se teda stávám v okamžiku, kdy odhodím svoje já? Jsem tím, čím jsem vždycky byl, čím jsem a čím vždycky budu. A to je co? Vše. A to je nirvána. Nirvána je stav vědomí bez iluze. Jsem mimo všechny protiklady, i protiklad zrození a smrti. Je smyslem lidského života tohle pochopit? Lidský život nemá žádný smysl. Smysl je naše invence. Proč tedy toto bylo stvořeno? Nebylo, nic nebylo stvořeno a nikdo to nestvořil. Tak kdo s kým teď mluví? Chceš to nazvat z toho druhého úhlu pohledu, tak je tady jedno já, je stále mluví se sebou, hraje si naschovávanou, hraje tu lilu, tu božskou hru. To je to pozitivní vyjádření skutečnosti přes hinduismus. A buddhismus to dělá negativním způsobem, vyjadřuje to též. A proč se to původní já rozdělilo do 6 miliard individuálních entit? Proč jsme byli vrženi do této iluze? Proč ta iluze byla stvořena? Nikdo nebyl nikam vržen. Ale ta iluze objektivně existuje už pouze proto... Objektivně neexistuje, jedině ke vztahu k subjektivnímu. Jenom subjekt a objekt dohromady. Ale smyslem hledání je prohlédnutí této iluze a řekl bych dohlédnutí oný univerzální jednoty. A ptám se, proč na jistý úrovni vědomí tato iluze byla stvořena? To je věčná otázka, abychom se osvobodili. Když přišel mnich za Bodhidharmou a říkal mu,
jak se mám osvobodit? Bodhidharma se ptal, kdo tě spoutává? Ukaž mi ho. Nevím. Tak jsem tě osvobodil, už jsi svobodný. Já jsem taky svobodný, ale na zároveň nesvobodný, protože mě tady čeká mě doktorka Dostálová. Až vám to nebude vadit, poprosím, aby sem přišla, protože za chviličku musí jít k moři, nebo chce jít k moři. A nebylo by to pro ní příjemné, kdybych u mě nechali čekat. To je ta správná odpověď. Ale to je tady otázka. Ano. Co jsi našla? Já to hned předvedu. Já jsem tak pyšná, že to hned předvedu. No, podívejte na tu krásu. Zblízka, prosím. To si koupila na trhu. To jsem koupila zde na trhu. Zaplatila jsem za to horentní sumu. Kde jsi to našla? Tady v moři. To není možný. Kousíček, jednu půlku, tu druhou půlku jsme objevili za chvilku. Je to krásný. Pozor na hlavu, hlava. Fakír, víte, co znamená český fakír? Ubožák. Z druhé strany, z druhé strany. No jenom tohle je prostě fakír, že jo? To znamená, jakmile se upnu na tohleto a budu se tím živit a budu předvádět, co všechno jde udělat a nechám se přijíždět auty nebo rozmácovat na sebe betony a tyhle všechny věci, což poměrně snadno ne. A každý, jak tady sedíte, se to můžete naučit. Každý z vás, je to jenom trénink? Proč? Přesně, přesně, přesně. To je pravda. Proč? Ani pro někoho ano. Šlo to vykrát po skle, tak jako byl to úžasný pocit. Naozaj, prostě bylo to jako, keď prechádzate fakt důlkou, že na vlastně může změnit na něco. Na extázi. Že tam nie sú vůbec hranice mezi bolestou a něčím příjemným. Že možná, že jako ukážka toho, jako, když si to třeba někdo zkusí, než dobrá. To je ve viditelné spektrální oblasti. Celá řada těch informací probíhá v neviditelné spektrální oblasti nebo v oblasti, kterou my nevnímáme. Když vezmu jenom spektrum... Tak teď jsme snad na sloní farmě nebo Elephant Village, nevím, jak bych to přeložil správně, kde se odbývá sloní show nebo bude odbývat. Sloni se zde chovají, cvičí, asi i pro práci, nevím přesně, nebyl jsem informován. Od prvních stránek není kronika našeho lidského rodu jen výčtem pokroku člověka, výrobce nástrojů, ale i dějinami zářivých vizí, které se vlévaly do myslí věštců. Je dějinami pozemských společenství, která usilují, aby se stala vtěleními svých nezemských úmluv. Se zavřenýma očima a skloněnými hlavami se modlí lidé ve svatyních podle své tradice
ale přitom racionálně přezkoumávají a diskvalifikují svátosti jiných tradic. Poctivé srovnání však okamžitě odhalí, že všechny tradice byly vybudovány z týchž mytologických motivů, různě vybraných, organizovaných, interpretovaných a ritualizovaných podle místních potřeb, ale přesto uctívaných lidmi na celém světě. Věřím ve svého Boha. Nedá se, že by byl křesťan stoprocentně věřící, až jsem tedy křen. Myslím si, že jsem dosti často chodím do kostela, tak nedá se říct, že by byl takovým stoprocentním křesťanem, katolíkem, který uznává víru stoprocentně jako dogma. No, posmrtný život, já si myslím, že to je otázka, kterou si kladou spíš starší lidé. Já ve svém mládí spíš Pozorujte sami, jak pracuje mozek. Mozek je skladiště paměti, skladiště minulosti. Paměť reaguje pořád. Něco se jí líbí, něco nelíbí, něco ospravedlňuje, něco zatracuje a tak dále. Tohle skladiště paměti, z něhož pochází myšlení, nás vede po většinu života. Každou minutu, každý den nám řídí a utváří život. Vědomně či nevědomně plodí myšlení. Ono já, které je pravou esencí myšlení a slov. Může se tento mozek se svým obsahem starých věcí úplně stišit a probouzet se jenom tehdy, když je nutno pracovat, fungovat, mluvit, jednat, ale jinak být po celou dobu naprosto bez obsahu. Přišli do té kaple, kde seděli ty mniši, kam já jsem se hrozně najednou cítila přitahovaná, tak jsem si je vyfotila jako každý přiblblej turista, abych měla obrázek, a pak najednou jsem si musela sednout a prostě najednou jsem měla, zažila jsem to, o čem jsem jenom četla, co jsem si furt nemohla rozebrat, tak přesně takový to jsem nejsem. Najednou jsem neměla, zmizelo mi tělo s mýma komplexama, zmizela mi mysl, která by furt něco chtěla analyzovat, a najednou jsem se prostě, já nevím jak dlouho, stala tím hlasem těch mnichů a splynula jsem s tím. Jenomže když se to takhle říká, to zní strašně komerčně a nesmyslně, ale pro mě to bylo šíleně hluboký a nechtělo se mi odejít. A jenom můj příliš silný zakotvený pocit odpovědnosti mě přinutil podívat se na hodinky a jít se na zout boty a jít za váma. Ale mě se nechtělo ani za váma, ani za skupinou, ani za Milanem. Mně se chtělo tam s nima sedět a poslouchat ten a bejt tím zvukem. Poslouchat a bejt. Jsi pak dlouho seděla tam sama na těch schodech a pak si šla zapálit tu svíčku. A v
tom momentě to bylo zvláštní. Já tady jsem si ty svíčky zapalovala už v jiných chrámech a vždycky, když jsem tam lepila ty zlatý papírky, tak jsem si něco přála, jakože každý mu se splní přání. A teď, když jsem tam lepila ty papírky, tak když jsem si to jako později rekapitulovala, tak jsem zjistila, že já jsem si přitom nevyslovila vnitru žádný přání. Já jsem cítila strašně hlubokánskou pokoru. A úplně automaticky jsem si tam klekla na kolena, ne proto, že se tam musí klečet na koleno, prostě přilepila jsem tam. Paul Branton, anglický mystik a spisovatel, píše: kdyby mystický život nebyl ničím více než způsobem, jak zapomenout temné trápení pozemského života, prostředkem úniku od těžkých problémů pozemského života, stále by ještě stál za to. Kdyby citové extáze nebyly ničím více než předstíráním, stále by ještě stály za to. Nepohrdáme divadly a knihami, filmy a hudbou pouze proto, že svět, do kterého nás uvádějí, je jenom světem nádherné neskutečnosti. Ale faktem je, že mysticismus hledá skutečnost, i když vnitřní. Takhle, chceš po mně pravdu? Tak já to můžu odpovědět jedině jednou větou. Pravda je metafora. A každý, čím víc pravdu budu vysvětlovat, tím víc se ji budu vzdalovat. Pravda není obsažena ve slovech. Jakmile pojmenuji skutečnost, už to není skutečnost, ale jméno. Nezaměňovat jméno a skutečnost. Znovu říkám to spíše z pohledu evropského, než z pohledu tajského, protože Tajci by ospravedlnili vlastně ten děsivý osud, tak se ani vymyslel, že byl korupční, že prostě provil to či ono. Můžeme říct, že sloužil velice věrně králi Narajovi. Tyson Dešimaru říká: zářící perla je celé univerzum. Jeskyně démona Černé hory je také zářící perlou. Naše iluze se mění v satory, právě když se jeskyně démona Černé hory stává zářící perlou celého univerza. Naše mysli jsou neustále v pohybu. Jsou často jeskyní démona Černé hory. Většina dnes žijících lidí je v pekle. Trpí a tak plánují a sní o lepší budoucnosti. Avšak měli by se starat teď, aby změnili peklo v zářící perlu. Avšak nikoli ježděním na zlodějově koni, což dělá většina lidí. Nemůžete se osvobodit od pekla, zármutku a frustrace přiléváním oleje do ohně touhy. Lidé chtějí být svobodní a přitom zůstat v pekle. No tak my se touto stránkou, alebo inými stránkami
života sa už zaoberáme dlhšie, takže ja verím, že existujú iné svety, iné síly. Uznávam, že existuje energia, aj keď mi doteraz nebolo dané ju pocítiť na vlastných rukách, ale verím, že to raz príde. A no proste viem, že existuje aj niečo iné ako to, čo si môžeme ohmatať. Myslíte si, že hledání je smyslem lidského života? Poznání. Já si teda myslím, že jsme tady na zemi proto, abychom poznali a pomáhali druhým. I těm, co to nevědějí? Samozřejmě. To, že jako lidská společnost jako dojde těm vyšším metám, že bude duchovnější a že bude humálnější, tomu věřím. Bez toho asi bych těžko tady mohl žít. A na druhé straně země exotická teď zachovala všechno, co patří k tropům, že na pláži se setkáte s tím, že tam půjdou sloni a budete moc krmit normálně třeba banány nebo kokosovým mlíkem. Je to země prostě, kde se to všechno prolíná. Země ortodoxního buddhismu a naprosto nevázaného sexuálního života. A podobně. Je to opravdu země protikladů. Země úsměvu, na druhé straně země třeba i lidských vad. Branten říká, klameme sami sebe snem, že cestujeme do Itálie nebo Rakouska. Nejsme to my, kdo cestuje, ale loď nebo vlak. My cestujeme pouze, když naše duše opustí pevná sevření a hledá šlechetnější život. A to může nastat kdekoliv. Může to být u našeho vlastního rodinného krbu, na podnět osvícené knihy. Může to být samozřejmě při našem prvním pohledu na vrcholky Himalájí. Ale pouhé přemísťování našich těl z jednoho místa na místo vzdálené, bez odpovídajícího pohybu duše, není cestování, je to rozptylování. Satori je sjednocení, jednota, neoddělenost. Satori není událost, je to permanentní stav, který trvá až do smrti. Neměli byste čekat s prožitím Satori, až ulehnete do svých rakví. Pak už je příliš pozdě. Pro každou osobu je Satori stejné a zároveň odlišné jako měsíc, který se odráží stejně úplně v kapce rosy, v kapce psí moči nebo na hladině oceánu.